se díváte. Dneska je takový zvláštní den, proto jsem se tak druidsky oblékl, protože dneska je vlastně slunovrat, 21. prosinec, a to je svátek, který slavívali naši předkové pohanští, a Vánoce takový, jaký je známe, vznikly až posléze, takže vlastně pořádně můžeme slavit něco dneska, protože je sice nejkratší den v roce, ale zase se to bude potom už jenom zdelšovat až zase do června. Takže vlastně v největší tmě máme naději na světlo. To je takové krásné poselství tohoto svátku. Takže zdravím vás všechny, já si tady připiju domácí pálenkou na tento svátek, takže byste taky mohli si něčím se mnou připít, co máte po ruce, a vzpomeňme na předky, na bohy a na duchy. Ahu! Tak, já dneska vám přečtu povídku, která se paradoxně jmenuje Vánoční. Mluvím tady o slunovratu a přitom vám budu číst vánoční povídku. Nicméně má to svůj důvod, protože já ty Vánoce nějak dvakrát neprožívám, ale padla na mě jednou taková vánoční nálada, tak vznikla tato povídka. Mimochodem zdravím Tomáše Reitmana, jestli se dívá, protože ten mi v létě připomněl, že se mu líbila. Ona je pro takový ty odvážný, protože je vlastně až na konci sbírky, takže kdo se pročte až na konec, ten se k ní dostane, a mám také podezření, že většina lidí, co si tuto knihu zakoupila, se k té vánoční povídce ještě možná ani nedostali. Tak jo, tak jdeme na to. Já vám to přečtu i s předmluvou, abyste věděli, o co jde. Ano, i na mě to jednou padlo a vánoční nálada plná těch kýčovitých kolet a popěvků, stánkařů a dílerů z ledasčí mě semlela a spustila emocionální průjem gigantických rozměrů. Když jsem vánoční město procházel s pocitem ignorace a smýšlením o přehnaném davovém zblbnutí, ale tentokrát jsem si vzpomněl na roky, když jsem to takto neviděl a když jsem zlačností malého dítěte hltal vše nové. Vánoce pro mě byly magické a krásné, i ty komerční městské. No a tak jsem přemýšlel o životě, o tom, kam nás osud zavál a jak se všichni měníme. No, vyšlo z toho ledas tak následující povídka. Jak moc se mi podaří mé pocity vylíčit a jak moc vás to osloví, je sázkou do loterie. Ostatně stejně jako vždycky, když dáte své dílo ven. Užívejte a dopředu vám přeji šťastné a veselé. Takže vánoční povídka. 20. prosinec 2029. Na obzoru byly jako každý rok Vánoce a Štědrý den, tak jsem se vydal do ulic brněnských sehnat nějaké ty dárky, potkat známé a zobnout si trošku toho svátečního mumraje. Vyrazil jsem už odpoledne a nyní mě v batohu tíží dárky pro mé blízké a nějaká ta medovina na Štědrý den k pohádkám. Potkal jsem pár známých, pár dvoudecek svařáku žuchlo do žaludku a teď už vyhlížím devítku z moraváku, která mě hodí domů. Je večer, sněží a zima se začíná otravně vtírat pod kabát. Jindy nekonečný had proudících lidí se zdá teď na večer hubenější. Vytáhnu z kapsy kamelku a zapálím si. Šalina zatím nedohlednu. Jak tak kouřím, padá na mě poprvé za tento rok opravdu vánoční nálada. Přemýšlím, jak doma oslavíme Ježíška, na jaké dárky se těším, když to mi někdo zaklepe na rameno. Bleskově se otočím. Zírá na mě zhrbený, asi 50letý borec v ošoupané bundě a ruské ušance. Zdravím! Prohodí ke mně s křehotavým hlasem a já už myšlenkama vytahuju nějaký ten drobák. Dobré, zamumlám a potáhnu z cigarety. Počkám si, co mi povím. Historka, ujetej vlak, zabouchlý klíče, nebo na rovinu řekne, že chce jen na víno. Mám na vás takovou prosbu, mladý pane. O, copak, zeptám se a vyčkávám. Úkosem mrknu, jestli už nejede šalina. Zatím furt nic. Víte, když jsou ty Vánoce, tak byste chtěl nějaký peníz. Jdu na to rovnou. To taky,
Ale na ty, chtěl bych vám dát tohle. Z kapsy olezlého kabátu vytáhne malý mobilní telefon. Ne, díky, já už mobil mám, odpovím. Vemte si to, pane. Nic za to nechci a kradený to taky není. Ne, díky, já už mobil mám a další nepotřebuju. Zopakuju a odhodím nedopalek. Ruku dám rychle do kapsy. Vemte si ho, pane. Na dnešek je tam neomezený volání. Můžete zavolat svým blízkým. Ještě, když mezi vámi nic nestálo. Cože, zarazím se. Jeho poslední věta zněla dost zmateně. Jak jsem řekl, vemte si ho, prosím. Natáhl ruku s mobilem a civěl mi přímo do očí. Ošil jsem se a chmatl po nabízeném telefonu. Je fakt, že pokud je kradený, třeba najdu v seznamu čísla bývalého majitele a budu tak moct věc vrátit. Hold, jsem ještě stále takový poctivec. Dobře, tak díky, řekl jsem. Šťastný a veselý, mladej pane. A nezapomeňte, volání je jen na dnešek. Jo, díky. Podíval jsem se na displej mobilu ve své ruce. No, nějaký nový model to teda není. Tak snad nebude případně nikomu tak moc chybět a ten chudák by ho stejně v bazaru za víc jak 200 neprodal. A kde jste ho vzal? Zvedl jsem hlavu, ale neznámý dárce byl už ten tam. Jen sněhové vločky vířily parkem před divadlem a cinknutí právě odjíždějící šaliny značilo, že mám dalších 10 minut čas. Sakra. Tak se alespoň mrknu na ten mobil. Menu, kontakty, jména a vezmu to od A. Adam Svoboda. Co? Vždyť toho znám? Je to můj kámoš z dětství. Zavolám mu, třeba bude majitele znát. Tut. Tut. Svoboda, prosím. Zdár, tady Petr. Petr Šebela. Známe se ze základky. Jo, zdár, jak je kámo? Jeho tón mě dost překvapil. Na to, že jsme se přes 15 let neviděli a co si tak pamatuju, nerozešli jsme se zrovna v dobrém. Jo, dobrý, hele, našel jsem tenhle telefon, nevíš komu? To je jedno, kdy se stavíš na Magicy, mám nový balík. Co? Hele, já už Magicy dávno nehraju, ty furt jo, nebo co? Jasný, když včera jsme spolu špílili do 2 do rána, to si nepamatuješ? Co to sakra mele? Vždyť jsme se neviděli. Ale nekecej, co ta tvoje nová koc? Říkáš, že dneska jdete na rande, ne? Lucka, nebo jak se jmenuje? Lucka? Vždyť s tou jsem chodil na střední. Tomu hráblo. Už jsem s ní hodně dlouho, Adame. A nejsem s ní. Ale co ten mobil, nevíš? Nekecej. Vždyť si ji zatím ani nezbalil, ale mra. Co to žvaníš? No to je fuk, hele, asi budu končit. Tudy evidentně cesta nevede. Jo, mám pravdu, tak to balíš, co? No dobře, a stavíš se dneska teda na ty Magicy? Jo, jasný, tak zatím zdar. Típnu to. Co to má znamenat? Dělá si ze mě snad prdel? Vždyť už ani nevím, kde bydlí. No nic. Zkusím další číslo. Alena Dubová, co? Vždyť tu taky znám. Mráz mnou najednou projel od hlavy až k patě. Podivné tušení, měnící se v tvrdou jistotu, mnou náhle lomcovalo s obrovskou vervou. Mé prsty zběsile tančily na malé klávesnici a kurzor sem a tam projížděl celý seznam jmén. Mamka pracovní, Lucka mobil, Petr hokej, děda pevná, babka SK, červ, táta, Ruda Stárek, Saša, ty lidi jsem všecky znal. I nadepsání jejich jména bylo naprosto stejné, jako ještě na mém starém mobilu. Do prdele, jak je to možný? Sedl jsem si na rantl a usilovně přemýšlel. Záblesk zapalovače, uhlík a koule dýmu. Kamelka v mých ústech se krátila a já si uvědomil, že všechny své staré telefony mám doma nebo nenávratně rozšrotované. Možnost, že by ten mobil byl můj, je tedy nulová. Zkusím ještě něco.
vytočím mamka. Tut, tut. Ahoj Petře, copak? Ahoj mami, nevíš náhodou, čí by mohl být tenhle mobil? Ale vždyť je tvůj, voláš mi ze svýho čísla, ty blázne. Co? No dobře. Teď už teda fakt ničemu nerozumím. Kdy přijdeš domů, uvařila jsem ti kachnu s rýží. Máma, že mi uvařila? Vždyť už roky. Mám tě ráda, Peťo. Dneska jsem nad tím přemýšlela, víš, jak jsou ty Vánoce. Přijď dneska dřív, dáme si večeři, mrknem na seriál, všecko bude fajn. Jo, jasně. V krku mám knedlík. Začíná mi to docházet. Ještě když mezi vámi nic nestálo. Tyhle doby si pamatuju a byly fajn. Pak do toho vstoupil ten blbeček a všechno se podělalo. I hlas mámy je mladší. O dost mladší. Mami, taky tě mám rád a vždycky budu. I kdyby jsme si v budoucnu třeba přestali rozumět. Ale co to povídáš, zasmála se. Zasmála se tak jako kdysi. Ještě než jí zjistili rakovinu a vyhodili z práce. Pak se zlomila. Vyhrkly mi slzy. Ale nic, musím končit, přijdu, neboj. Tak jo, a žádný noční magicky. Pak ve škole spíš třídní mi volala. Smutněji jsem se pousmál. Jo, tak zatím. Cvak. Nádech, výdech. Cigareta se už topila ve sněhové závěji pod mýma nohama. Zatraceně. To snad není možný. Nepřemýšlel jsem a ihned vytočil další číslo. Lucka mobil. Volat. Tut. Ahoj Peťo, teď zrovna nemůžu. Jsem s holkama venku. Nakupujem. V pozadí se ozývalo dívčí chichotání, pak kroky. Už jsem venku. Ta Kristýna je úplně blbá. Pořád se něčemu chechtá. Co ty, jak se máš? Zeptal se mě mladý dívčí hlas. Na to, že Lucce je už přes 40. Jo, dobrý, kdy se uvidíme, něco pro tebe mám. Fakt, nekecej, dáš mi to zítra ve škole? Usměju se. Měl jsem pro ní tenkrát snubní prstýnky. O ruku jsem ji však už nepožádal, protože jsem rok poté odjel na Erasmus do Améru a ona mezi tím... Jo, dám... Ale je to jen mezi námi, jasný? Žádná šuškanda s holkama. Jasně, vyjekla. Zase v pozadí zazněl dívčí smích. Tak se měj, musím končit. Tak zítra. Já tebe, cvak. Jo, kdybych tenkrát nejel pryč, mohl jsem mít možná do dneška nejhezčí blondku z celého bloku. No nic, nenabrečíš. Volám dál. Červ. Můj spoluhráč v kapele Mrtka Skrtka, která už přes 25 let nehraje. No, celkově hrála asi necelý rok. S Červem jsme se od té doby neviděli. Jiná škola, jiný zájmy, ale plány jsme tenkrát měli velký. Čau Červe. Zdar Peťo, kdy dáme zkoušku? Mám dva nový songy. Jo, dáme. Jak se máš? Dobrý, teďka zrovna je uměleňa, tak víš jak. Jo, vím. Kvůli ní se pak pořezal a strávil léto v léčebně. I proto jsme se vlastně rozpadli. Jo, tak pozdravuj. Užijte si to. Jo, a Červe? No, nekřič na ní už, nebo se na tebe vysere. Jo, zachroptěl a švihl se sluchátkem. Ten se hod nikdy nepoučí. Další kontakt. Děda. Chvíli to zvoní. Ahoj, Petře. Chraplavý hlas, takový, jaký mýval vždycky. I když posledních 8 let to moc nenamluvil, protože byl po mrtvici na vozíku a zcela zdementněl. Ještě když mezi vámi nic nestálo. Už mi to bylo jasné. Zkrátka s každým vaším drahým člověkem jste měli někdy v životě období, když jste si byli nejblíž, když mezi vámi nic nestálo. Jenže život je změna, tak mezi vás časem zavál překážky, kterých jste se už prostě nějak nezbavili. Dlouho jste se neviděli, odjel pryč, změnili jste okruh známých, vydali se zkrátka jiným směrem, zestárli jste. Důvodů je hodně a výsledek je vždy stejný. Odcizíte se. Zrovna jedu ze sympozia z Varšavy, něco ti vezu. Usmál jsem se.
Děda byl ve svém oboru kapacita, přednosta kliniky v FN Bohunice. Každý rok vydaná kniha, rozhovory v časopisech. Díky, dědo. Víš, taky jsem ti chtěl něco říct. Tu poslední knihu jsem chtěl věnovat tobě. Víš, jako napsat tě do toho věnování. Ale při korekturách se to nějak ztratilo a rušit kvůli tomu celý náklad se mi nechtělo. Promiň. Já blbec. Celý ty roky jsem si myslel, že mě zkrátka ignoruje. Ono to bylo takhle. Věnoval knihy ségře, mamce, babičce a mě zatím nic. A kolik jsem se kvůli tomu vztekal. Jo, v pohodě, mám tě rád. Ale prosím tě, proto ti vezu něco jiného, takový malý dárek, který jsi ale dlouho chtěl. Díky, díky moc. Tak se zatím měj, ztrácí se mi signál, jedu ve vlaku. Cvak. Zima se mi nyní vpíjela až do morku kostí. Zapomněl jsem vám totiž říct, že děda po těch 8 letech na vozíku umřel a už 2 roky nežije. Musím napít. Několik hodin jsem strávil voláním s lidmi, kteří pro mě vždy něco znamenali, ale dlouho jsem je neviděl. Saša, Pavel, Kristýna, táta, bylo toho moc. Moc slov, moc pocitů, moc slz. Dralo se ze mě něco, co dlouho bylo ukryté pod vrstvou všednosti. A nyní to šlo ven. Valilo se to jako láva při sopečném výbuchu. Byl tomu dán průchod. Pořád nemáme na nic čas. Pořád něco musíme. Bylo skvělé mít nyní v ruce prostředek, jak se s tím vypořádat. Nevím už ani co, mě pořád tak hnalo vytáčet další a další čísla. Když jsem se jim mohl ozvat přece kdykoliv předtím. Ale teď jsem tím přímo žil. Toužil jsem slyšet ty mladé, starostmi nezničené hlasy mých dávných přátel. Pocítit znovu tu atmosféru mládí a naděje. Poslední v seznamu zbyl táta. Už mě ani nepřekvapovalo, že místo alkoholem stíraného zakňučení se ozvalo zvučné. Halo, kdo volá? Po chvíli hovoru, kdy jsme naplánovali výstup na Gerlach, mě vyrušilo nenápadné pípnutí. Vybitá baterie. Musím končit, tati, mám vybitou baterku. Jasně, tak se ozvi. Za týden máme schůzku ve firmě, tak můžu vzít to vybavení. Pak se nějak domluvíme. Opatruj se. Cvaknutí ukončilo hovor a já se podíval, jaký konektor má tento starý mobil. Obrátil jsem ho snad 10x do všech stran a nic jsem nenašel. Znova to pípnutí. Baterie už fakt zdechá. Musím rychle něco vymyslet. Jak se ale dívám, jakkoliv, ten mobil nikde otvor na nabíječku nemá. No nic, řeknu si. Už toho bylo stejně dost. Byl jsem z toho fakt grogy. Tolik pocitů, tolik smutku i radosti. Běhl jsem do přijíždějící noční linky a ubíral se směrem ke své domovské hospodě. Barman přede mě položil 2 čerty a já je nezvykle rychle do sebe kopl. Alkohol příjemně zahřál. Co pak je blbej den? Zeptal se barman a přisedl si. Dneska moc narváno nebylo, tak si chtěl asi pokecat. No, ani ne, ale to bys nevěřil. Celý jsem mu to vyblil. Od začátku, od příchodu toho divného bovera, až po vybitou baterii. Nevěřícně koukal. No a nevíš o někom, zeptal jsem se a zašmátral v kapse. Kdo by dokázal rozdejchat tenhle starý krám? To je ten mobil, nemá akorát nabíječku. Myslíš, že by šlo to nějak napojit na kontakty nebo tak rozjet to bez kabelu? Pořád šmátám v kapse a barman se tváří velmi nejistě. Čeká, s čím se vytasím. Čeká marně. Ten mobil prostě nemám. Povzdechnu si a mrknu na hodiny. 5 minut po půlnoci. Na dnešek je tam neomezený volání. Můžete zavolat svým blízkým. Na dnešek. Hlas toho chlápka mi stále zní v hlavě. Ale přesto uchopím 0,5 litr a dám si pořádního hlta vychlazené 12.
Barman jen zakroutí hlavou, vstane a jde co si čochtat za bar. Jirko, zapomeň na to, ale příběh je to hezký, ne? Tak to jo, zahaleká a přetře hadrem prázdnou skvinku a dodá. Napiš o tom povídku. A tak se tedy stalo. A co vy? Chtěli byste taky někomu zavolat a slyšet ho v době, kdy mezi vámi nic nestálo? Já bych chtěl. A na něco jsem přišel. Není potřeba mít nějaký kouzelný mobil. Stačí prostě jen chtít. Najděte si čas a ozvěte se lidem, které jste dlouho zanedbávali. Neměli na ně čas. Odcizili jste se jim. Nebojte se toho. Když to nevyjde, tak to nevadí. Aspoň jste to zkusili. Občas je fajn zahloubat trochu ve vzpomínkách a poctít tak lidi, kteří ve vás něco nechali. Je to jakási forma vděku a zadosti učinění, alespoň já to tak cítím. A že na to přes rok není čas? Co takhle zkusit využít ty slavné, přeslazené a komercí prosáklé Vánoce? Je to jen na vás a taky trochu na mě. Tak tedy šťastné a veselé. Tak, to byla povídka ze sbírky Sektor 23. Taková trochu vážnější, možná jste to nečekali, že ode mě uslyšíte takhle vážnější, možná dojemnější trošku povídku. Co k tomu dodat? Myslím, že slov už tady zaznělo hodně a užijte si Vánoce, vzpomeňte si na ty, na které jste si dlouho nevzpomněli, když je to jednou za rok, lepší jednou než vůbec. Takže na zdraví, užívejte a šťastné a veselé.